Takže já vás vítám do žurya a dneska tady máme opět Star Stable. Dneska tady máme to slibovaný video, kde jsem si říkala, že otevřu Wild Woods, což doufám, že jsem dobře u toho questu, ale myslím si, že Open Wild Woods by jako mohlo znamenat, že je to docela ten správný questík. Takže s tím rovnou začneme. A upřímně, už je to strašně dlouhá doba, co jsem takhle dělala nějaký questík, nicméně dneska jsem se úplně probudila, udělala jsem si nějaký desertík, který musí být pár hodin v lednici, aby byl dobrý. Takže jsem si řekla, že je docela fajn to vyplnit nějakým časíkem, plus fakt jako jsem dostala opět takový tu chuť prostě na to jako si pořádně zahrát ty questy, protože upřímně já jsem podle mě questy na sesku nehrála třeba rok a něco, takže nevím ani moc jako jak questy teďko vypadají nebo nevypadají, takže se na to budeme podívat. Se omlouvám, že tady usrkuju, ale koupila jsem si limonádku, takže ji chci vypít než do bublinka, protože je v plechovce. Tak, nebudeme to zdržovat. Tuhle si pamatuju, to vím, že nevidí, že je slepá, jestli si dobře pamatuju. Ale let's go, kamo. Ježiš, to takhle jako dobře snimuju. To je hustý. Já teda upřímně doufám, že to nejsou moc krátký questy a ani moc dlouhý questy, protože jestli to budou dlouhý questy, tak se to bude hrozně dlouho stříhat a já jsem aby upřímná, tak mě prostě stříhání nějak jako nebaví těch videí. Dřív mě to bavilo, ale teď je to pro mě takový... Necítím, že bych v tom měla nějaký určitý cit. Plus si myslím, že můj střih se prostě jako za celou tu dobu nezměnil. Takže i když budu stříhat něco, tak ten střih bude vypadat úplně stejně jako před 5 lety, což je prostě zlý. Ale nějak jako moc proto už necítím takový ten cit a... Což je škoda, protože občas jako mám třeba nějaký nápad, že by to rádo by mohlo být vtipný, ale když to zpracuju, tak to prostě není tak jak by se mi to líbilo a je to takový měch pro mě. Což je škoda, protože si myslím, že kolikrát by ty videa i mohly vypadat líp. Let's go, hustý. Když si pamatuju, jak tady ty věci dřív neměly absolutně žádnou animaci a teď prostě vidím, že držím pilu a makám na tom. Musím dávat pozor. A hlavně, abych si nespadla questy, protože jich mám hrozně moc na té mapě. Což teď mám dělat? Počkat, to není ten, který mám otevřený. Tady, dobrý. OK, ale... Aha, dobrý, v pohodě, já jsem akorát slepá. Je takhle, já vám projídal. Dobrý, já jsem retard. Musíme se na to zvyknout, nejsem už... já si na to musím zvyknout, respektive. Nejsem už zvyklá na to takhle dělat questíky. Ale to jo... je strašně neuvěřitelný, jak nadšený jste byli z toho, že jsem se vrátila. A hodně lidí tam psalo, že vám chyběl můj hlas, což mě upřímně štve, jako je to hezký, ale štve mě, že můj hlas zní prostě pořád stejně. 4 roky v kuse a podle mě se absolutně nezměnil. A je to hrozný, protože pořád s ním jako 14 letá a nemám to ráda. Přece jenom už jako mi je 19 a ráda bych měla takový jako drsnější hlas, aby bylo poznat, že nejsem 14 let a tak. Let's go, něco jim odpovíme. To se u mě nezměnilo, jsem pořád líná na to si číst kvestíky. Jediný kvesty, který jsem upřímně jako četla, byly trošku ty příběhový, ale to až ke konci, začátek vůbec, protože v době, kdy jsem hrála kvesty příběhový, tak mi mohlo být tak 14, podle mě 13. Takže to absolutně jako nehrozilo, že bych si to přečetla. I když si to přečetla, tak myslím, že v té době bych rozuměla velký prd. Teď bych rozuměla malý prd, ale jsem prostě líný človíček, takže vám to snad nevadí. Že to jenom vždycky takhle odklikám. Ale věřím, že spousta hráčů to jenom takhle odkliká a tak jde. Let's go. Já se upřímně hrozně těším, protože jsem z té oblasti neviděla absolutně žádný videa. Vůbec nevím, jak to tam vypadá nebo nevypadá. Takže to není úplně jako malá oblast. To rozhodně není malá oblast. OK. To jsem nečekala. Bude hvězdička nebo co takovýho, ne? Já se musím přiznat, že jsem úplně oblbnutá z Lary, protože včera jsem upřímně u Lary proseděla asi 6 hodin, tý nejnovější.
Ještě jednou děkuju Rehabovi, nevím, jestli kouká na tohle video, že mi ji pořídil. Děkuju moc. A hrozně jsem se jako u toho zasekla a tam se prostě prohledává strašně moc věcí a ty oblasti jsou jako neuvěřitelně obří a já strašně nadále hledám kešky, protože se strašně snadno přehlídnou, takže já prostě takhle chodím do těch zákoutí a koukám, jestli se něco hned neleskne, úplně jsem zblbnutá z toho, takže se omlouvám, že možná jako občas tak jako odběhnu. Čiž tohle vypadá tak krásně, ježiši, to je hezký. What the fuck. Já doufám, že vám nevadí, že jsem taková ukecenější. Ono se to možná po chvíli změní, že? Ale... Wildfoot Dandel. Ježíš, tohle je hrozně hezká testička. Ach jo. Přímě nevím, jak moc mi vydrží herní seska, ale jsem domluvená s jednou holčinou, že mi pomůže, nebo respektive mi ukáže nový koníky za poslední půl rok a tak. Takže proto teď jsem se rozhodla, že bych natočila nějaký ten questovací videjko. S tím, že mezi těma videjkama asi budu dávat nějaký časový oddálení, protože vydávat jakoby videa těsně za sebou. Za prvý, asi vám by to udělalo radost, ale když to trošičku posuneme a třeba nějaký videa budu mít předtočený, tak třeba i vydržím mu něco díl natáčet než třeba týden. Což bych byla docela ráda, že? Neprš! Halo! Ježiš, to je hustý. Mě by zajímalo, jestli tady jako prší pořád, ale asi ne, že? To bude jenom vůči tomu kvestíku, ale... Ježiš, to je tak hustý. OK. Že se strašně těším na ty nový koníky, až je projdem všechny. Protože něco bych si pořídila, že? Už jsem přemýšlela, že bych se nakoupila nějaký nový oblečení, takže jestli máte nějaký tip na nějaký svůj oblíbený kousek, tak se nebojte mi to napsat do komentářů. Ale ne, spašil se nám koníček. Oh, oni si vidějí ty houbičky? What the fuck? OK, pardon, to je spadnul týpek a Natka, že jo, houbičky? Super, jdeme závodit, jdeme jezdit. Ježíš, to je, do toho stromečku se dá vejít. To je jako fakt. Kam mám běžet, tam? Ježíš, to je strašně super. Ježíš, to je kouzelný. Pane bože, ježíš, to je úplně... Aha, počkej, to je takový to, že mám u toho běžet, že? Ježíš, to já nemám ráda. Oni totiž strašně rychle zatáčej, teda kdysi to tak bylo. A hrozně snadno se jako vychýlej. Z kurzu, kudy vyjedete? Úplně otáčky 360. Jsem ráda, že tady na mě ručí pes, takže jenom to dojedu a utěším ho. Pojď, je to jenom déšť. Jdeme, nebojš se toho. A dobrý, on jezdí asi stejnou trasu. Klidní si dal chuji. Dobře, tak ještě, že jezdí stejnou trasu a já si to nejezdí. OK. Kontám, boj. Tohle nevím absolutně, co je za koníka. To asi nebude Tinkerschwert, ne? Těžko říct. Fakt je to takový divný, když jsem byla úplně všeznalec seska a všechny koníky jsem dokázala pojmenovat a všechno jsem znala a teď, když se podívám na koně, tak pořádně ani nevím, jestli ho znám nebo ne. Maxičku, počkej. Ne. No tak. Kolikrát to tady objedu? Dá se to nějak urychlit? Co když dělám mrkev? Chceš mrkev, kámo? Co? Co? Tak, vydržte. Tak, pejsek utišený. A měla jsem tady jídlo, takže chtěl, ale ne. Co pak to je za koníka? Calm down the horse. Takže musím, ok, rozumím. Mně se to tady rádově magický. Víš, jak to má ten otazníček, to je hrozně roztomilý. Oh no. Teď? Ještě zrovna tak asi můžu, nebo? A je, ok, ještě zrovna tak můžu. Ještě jen, ok. Ježiš, to nezvládnu, ona to ani neklesá, to pojedu ještě jednou polovně. A je. Dobrý. Už jste strašně rychle přeměnit, takže já se právě jako bojím. Oh, dobrý.
Ale mám sebe ústíčku. Dobrý, dobrý, dobrý. Tak. Ne, dobrý, dobrý, dobrý. To ještě takový kus, no tak. Oj. Tyve, teď si to poseru, tak pojedu znova. Krikej! Dobrý. Já přímě nevím, jestli u toho musím být jako takhle zakliknutá, jo? Doufám, že jsem si to neudělala těžší, než bylo potřeba, jakoby. No tak. Ne! Já to posrala! Dobrý. Ale no tak, jo. Dobrý. Moc stresíky. OK. To není ten magický, nebo je. Já se v tom nevyznám, že to je hrozně. Já se normálně budu muset naučit ty nový koníky, protože mě to úplně triggeruje, jak to nevím. A počkejte na mě. Jsem se měla vzít po nějakýho více malebnějšího koníka, to jo. To se jako omluvím. Že mám takýho obyčejního. A já teď nevím, jestli ona má stejného jako já, nebo ne. Na čem já to sedím? Andal, nebo? Jo, je to Andal. Jo, ona má asi stejného, ne? Nepletu se, jako hejbou se jim stejně ty ušička. No, dobře. Jdeme tam. Ježíš, tohle je strašně kouzelný ten podchod, ale o ty houbičky, uchiu. Takový magický. Ježíš, jak má ten batůžek na těch zádech, to je skvělý. Já úplně miluju takyhle detaily. Mám nic s ním, že jo, nedělám jako blbost, jo, měla bych asi snad. Ježíš, ta hudbička je strašně krásná. Takový klídek úplně. Mě tam trošku jako děsí, že tam mám šedivý ten, ale doufám, že to bude v pohodě. Redwood Point, dobře. To je jako opuštěný, že to takhle zabarikádovaný, takže tady jako nikdo nebydlí. Tam je stan. Kamarádi. Kudy. Tam ne? Dobře, ale hlavně, že tady chodí pošta pořád, to je dobrý. Jo, v poště bych se jako taky měla asi vyzvednout pár věcí, neříkám nic. Asi určitě, co jsem taky chtěla udělat v jednom videu, ale jak si se na to zapomněla, protože myslím, že si budu muset asi vyprázdnit inventář, jelikož je tam toho hodně. Jo, tady jsou takhle boxíky, já to budu jako opravovat, budu to renovovat. Evidentně jo, to si děláš srandu, já budu jako takhle... Co? Ne. What the fuck, to fakt jako budu takhle... Jož, to je skvělý, jestli jo. Pojďme. Co mám dělat? Nevím, co to? Počkej, že je špatně. Ježíš, idiota. Tamhle, okej. Okay? Ježíš, to je skvělý. Jo, já to tady fakt budu takhle opravovat. To je hustý. Držte, já se jenom zaklapnu dveře. Dobrý. Když to mi připomíná, když jsem stavila poprvé ten most z Morlandu do Harvest Country. To jsou vzpomínky. Fakt neuvěřitelný, kolik já vlastně času jsem u toho tak strávila prostě, když jsem byla malá. Malá, no prostě, když jsem byla menší. A já jsem vždycky měla takový problém, že já jsem sice hrála hry, ale měla jsem problém, že jsem je kolikrát nedohrála. Že jsem je prostě rozdělala, ale nedokončila. Takže si úplně pamatuju, jak táta říkal, rozmysli si to, jako nejsou to úplně malý peníze, jestli to jako prostě budeš hrát, jo? Já to jako koupím, ale prostě rozmysli si, jestli jako fakt chceš. A jo, neboj. A vnitřně jsem se trošičku bála, že opravdu jako od té hry odběhnu. Ale evidentně s tím, že to prostě byli koníci, jako koníky žrala, tak mě to udrželo. Ale myslím si, že mě víc udrželi lidi jako takový. Že asi kdybych nepotkala na Sesku kámoše, kamarádky respektive, tak bych určitě jako asi nehrála tak dlouho, no.
což byla vlastně úplně úplná náhoda, protože moje první rádoby kamarádka, teda rádoby, to je prostě kamarádka byla Tania, která mi napsala pod video, jestli si jako nemůžeme zahrát. A to bylo prostě v době, kdy já jsem, nevím, kolik jsem mohla mít době, to bylo třeba 10. Byla jsem z toho úplně jako hrozně nadšená, že si se mnou chce jako někdo zahrát, protože jsem nikoho neměla na té hře, takže tak. A pak se to rozrostlo a vlastně je to prostě takový hezký, když se zamyslím, kolik lidí jsem díky tomu potkala. Kolik si říkají, ježiš, ty zapičky, co to je? What do you mean? It's so fucking amazing. Ježiš, to je krásný. Já úplně ujištím na jelenech. Ježiši, proč tohle nemůžu mít jako koníka? Oh, to animace je úplně... What the fuck, kam? Proč jsem to neotevřela dřív, tu oblast? Já jsem fakt retard. Oh. Nejhorší je, že já se jako bojím, že to bude hrozně dlouhý to video, protože... Co jsem vyhledávala, jako jaký je správný otevírací quest, místo toho, abych se teda podívala do questbooku, jo, tak na mě vyskočily videa, které jsou jako hodinu a půl. Jestli opravdu budu mít hodinu a půl nahrávky, tak počítejte s tím, že to bude rozdělený, protože nebudu vydávat hodinu a půl videjko. Nebavilo by to vás a ani mě. Takže bych to rozdělala do dvou nebo tří částí. Podle toho, jak bych to si stříhala. Tak, opraveno a našli jsme fantastický velena. Prosím. Nám tady možná jako o tom vypráví, ale... To by nebyla nakupé, kdyby to přeskočila. Nepřeskočila. Tak. Oh, puntičku budu mít. Já chci svůj bundu. Já to neodklikla, já chci svůj bundu. Nekoupila jsem teď jako posun času, ne? V hodinách. Takže by to vadilo, ale... Jakoby, snad ne. Doufám, že ne. Že to nebylo moje zběsilý klikání, což je klidně možný. Ale let's go. Pojďme si promluvit. Dobrý večer. Excited třeba. Já jsem jako malá nesnášela... Já nevím, co mám říkat jako malá. Prostě kdysi jsem nesnášela ty questy, kde jste museli odpovídat na nějaký ty otázky. Já jak jsem tomu nerozuměla, tak jsem prostě nevěděla. Nebo když už jsem... kolikrát rozuměla, tak jsem neznala třeba ten lore, nebo prostě to, co má být zatím, abych odpověděla správně, takže i když jsem věděla, co ty otázky nebo odpovědi znamenají, tak jsem prostě nevěděla, jak mám správně odpovědět. OK, je to tady, dobře. Děkuji, super. Na to se podíváme. Dobrý den, dobrý den. Já doufám, že i tady ty části asi jako budou bavit, protože protože vlastně už jsme tu oblast jako otevřeli, jenom tady jsou další questíky, tak nevím, jestli vám by vám nestačilo jenom, že jsem to jako prošlo. Ale zase je škoda to neudělat, viď? Takže proč by ne? Pojď. Uši, to je hustý. To je hezký. OK, dobře. Je tady víc questíků, než jsem myslela. Riding 8, what the fuck? Dobře. No, jsou tady teda nějaký navazující questíky evidentně a já si myslím, že pro první část by to i jako stačilo, že kdybyste chtěli pokračování tady těch questíků dalších, tak proč by ne? Jenom stačí napsat, ale myslím si, že pro první část by to i stačilo. Ježiš, tenhle ten je krásný. A oni nemají jakože standardní nějaký verzi, pohled. Já si nejsem jistá, nevím, jestli to je, tohle jako jezdí takhle úplně. Ale ten je teda krásný. To se musíme... Nejlepší na tom je, že oni prostě si umějí lehnout. It's so fucking amazing. Ježi, ten na tom bílej je taky krásný. Já úplně miluju bílou a přesně tuhle tu modrou. Ježiš, to je tak kouzelný. A tenhle ten je taky krásný. Já upřímně nevím, jestli se mění nebo ne, nebo jestli je to takhle základní, ale ježiši Krist. Já se jako obávám, že asi tohle budou moje oblíbený koníci.
Už teď ty zelený vodička, to je úplně krásný. What the fuck, já teda, mně se nestává, to jsou všechny teda tady. Mně se fakt jako nestává, že by se mi líbily všechny zbarvení těch, když vyjdu nějaký koně, že by se mi líbil úplně všechny. Jako, extrémně se mi líbí tady tenhle ten šedivo modrý. Ten bílomodrý je taky nádherný, ale asi bych dala víc přednost tomu šedivýmu. Tenhle ten je úžasný, tenhle je prostě úplně bombovej. Tenhle ten je taky krásný, prostě takový jemňoučký, úplně přesně zapadující do těch stromečků a tak. A tenhle ten je taky bombovej. Prostě ty očička, to zbarvení, jak je to úplně sytý. Sákra. Jako, sice mám 8000 starcoins, že? Ale jako, že bych si koupila 4, tak to je takový šílený, ne? Trošku. Ale oni jsou takový, ježiš, já nevím, jaký mají chody, ale ježiš, fakt jsou úplně krásný, what the fuck. Jinak děkuju, že jste mi psali pod minulým videem, že tam u těch dračích koníků, když si to tam přepnete, takže vidíte jich tu základní verzi. To se omlouvám, že jsem se nevšimla. Každopádně takyhle typy mi určitě můžete psát, protože říkám, vypadla jsem z té hry dost, takže takže se mi tohle to hodí. Počkat, co je to tady? O, to je jako, to je studna! What the fuck? Pořád se musí jí slejzat? Jo. Jinak další skvělá věc je úplně to Ečko, že prostě k něčemu přiběhnete, použijete E a je to úplně snadný a nemusíte vytahovat z batušku spoustu věcí a hledat, kde co je. Takže je to takový pohodlnější. Kolik vlastně stojí vytrénování koní? Jo, no jasně, no, tak já se tady nepodívám, protože mám 15. Ale nevím, jestli se to kupuje po levelu, nebo fakt jakože to dá na level 15. A tady je nějaký to oblečení, ok, tak se podíváme po tom oblečení. Jasný, to je prostě takový jako expediční sí. Tak to sedlo není vůbec špatný. Kalhoty, já mám teda sukni, ale je čepka. ty sedla jsou jako moc krásný, musím uznat. Ne, tady je na to potřeba ta reputačka. Což já teda na reputačky jsem nesáhla už dlouho, na žádnou. Takže snad bude třeba potřeba jenom udělat ty questíky. Yes. A tady paní má už jenom jídlo. Jestli je to tak, já si tady nakoupím tohle, protože nemám čím krmit koně. Jasný, tady je teleportík. OK. No to je tak strašně kouzelný. Tady jsou u ní hodiny? Nejsou. To je reputačka. I see. Dobře, takže tady budou nějaký rejsíky evidentně. 3. To tady úplně plánně, kdyby tady mělo být něco postavený. Plus se tady dá na něco naklikávat z nějakého důvodu. Rádo by naklikával. Takže to fakt jako ta oblast je strašně taková kouzelná, hrozně úplně klidová, taková, ježiš, nevím, je to úplně, to z toho reálně hrozně nadšená. OK, tady je prostě lístrek. Find the owner close. Jasný, jasný, to jsou prostě další questíky, který nevím, jak budou dlouhý, ale radši bych je nezačínal. Oh, ten vodopád! Halo! Ježiš, to vypadá úplně nádherně. Jde tady dát stáj potom. Ona je teda tak jako nepraktický, ale je to úplně kouzelný. A ta hudba tady prostě úplně krásně sedí. Já mám pocit, že vůbec nehraju Susko teda. Ježíš, ten vodopád. To jim musí úplně úžasný fotky. Žabičky, ty jsou krásný. Dobrý den. O, jak se tady dá jezdit tou vodou. Tady podle mě se budou jezdit ty rejsy. Tady to úplně přesně dělaný na to. OK. What is it? Tady si myslím, že budeme stavit nějaký přechod, protože to vypadá, jak se to jmenovalo, Pandora? Já si upřímně nepamatuju tu dimenzi, kde byla zavřená N. Prosím vás, připomeňte mi to do komentářů. Já si to fakt vůbec nepamatuju. Ach jo, to je tak kouzelný. Že by tady pokračovaly i potom story questy? Story questy
U nich jsem taky nějak jako zaseknutá, ale to jsou podle mě tak starý questy, že nevím vůbec, jaký to jsou, ale vím, že potom po těchhle, co tady mám, tak snad vyšly další dvoje, jo, takže skvělý. A tady další, tak buď to ještě není dodělaný, což mi napište, anebo se tam dostanu v nějakých třeba těch příběhových questech nebo tady. To mi určitě dejte vědět, protože vypadá to, že je to tam připravený. A to je Tailtop Village, je to tam ukázaný. Ale to evidentně bude hotový, protože přece by tam jinak takhle nevedly cesty a nebylo by to vidět, ne? Takže asi je potřeba udělat nějaký questík. Dobrá tedy. Takže mám otevřenou prostě jakoby jenom část. Okay, good to know. Ježiš, tady je rozhledna. What the fuck? Jinak napadlo mě, že možná některé ty obyčejní questíky, že bych prostě dělala jenom na streamu, že bychom si u toho povídali, protože nevím, jestli by vás opravdu bavily videjka, kde budu dělat starý questy, který už máte za sebou, jo, takže který nebudou tak zajímavý, jako třeba tady tyto otevírání, tohle je docela jako dobrý ještě. Ježiš, dobrý den! Je pipí! Ten je roztomilej! Knížečky, otičky. Ježiš, to je krásný. Sakra. Já pak mám pocit, že skorálně. Ty obří stromy úplně. Ježiš, to je nádhera. Já ani nevím, jestli Cvan třeba si pustí občas sesko. A Čuča si pustila sesko. Čuča by mi, aha, co, ok, mám neudělaný takhle ten. Friend list. Pořád nemůžu psát česky? Pořád nejde psát česky, dobře. To je upřímně jedna z věcí, která se mi vůbec nelíbí, co se udělalo. Já vím, že oni to komentovali takovým způsobem, že je to kvůli jako ochraně a tak, ale nevím. Myslím si, že to nebylo úplně dobrý rozhodnutí, no. Zase na jednu stranu, jako ty lidi si teď musí povídat a ne si jenom psát, vy, takže aspoň více komunikace. Ty, ale fakt je to rozkošný. Věstička, mami, já už jsem zkušený prohledávač díky Laře. Kolik jich je tady? Co vy? Winter Village to nebude. Harvest Countries, ok, tam jich chybí docela dost. Co tu v Peninzula, to je ta jedna, kterou nejsem schopná najít, nebo nebyla jsem respektive. No, teď nejsem schopná, halo. Mistful. Čeho se to týká? Tak to nevím, jo. Tak to jsem asi blbec, ale Mistfall, asi Mistfallu, že? Jest, tak ještě 4 mi chybí tady. Já když jsem poprvé nasbírala maximální počet hvězdiček, což oni se potom přidávali, ale když jsem to dodělala, tak já jsem si prostě myslela, že je za to nějaká odměna, že prostě aspoň dostanu třeba nějaký penízky nebo nějaký special oblečení nebo něco. A já jsem prostě dozbírala všech 100, to myslím tehdy bylo. A prostě nic, já jsem z toho byla tak hrozně zklamaná, protože jsem se úplně těšila, že to bude nějaký hrozný boom. Budou tady nějaký koníci potom, třeba ty divocí. Dobrý den, ježiš to budíčko. Fakt to působí strašně klidně a kouzelně a hrozně se mi ta oblast líbí. Zatím jsem viděla teda asi jenom půlku evidentně, ale i z té prostě půlky dokážu říct, že je to asi nejhezčí oblast tady na Sesku. Fakt je to hrozně kouzelný a hrozně se mi to líbí. Každopádně si myslím, že bych to tady zakončila. Jestli chcete, abych pokračovala v těch questech, co tam jsou dál, a dostala se do té druhé části, jestli je teda otevřená, ale doufám, že jo. Takže já doufám, že se vám tohleto videjko líbilo. Doufám, že nebylo moc dlouhý a nudný. Jestli jo, tak se omlouvám. Já se tady s vámi rozloučím. Doufám, že jste se bavili a zatím čus!